Vítám vás na pozápasové konferenci. Přivítám oba trenéry a požádám o zhodnocení hosta Patrika Augusta. Dobrý večer, taky mi se to určitě hodnotí dobře, to utkání. Už se ani nepamatuju, naposledy jsme tady hráli. Ale dneska jsme podali velice dobrý výkon. Myslím si, že od druhé třetiny jsme byli lepším týmem, dobře jsme se pohybovali. Měli jsme spoustu šancí, které domácí brankář pochytal a pak nám to tam napadalo ve třetí třetině. Domácí kouč Kamil Pokorný. A bych si to hodnotit těžko samozřejmě, protože jsme měli jiné představy a prvních 10 minut jsme hráli dobře. Bohužel asi si hráči mysleli, že takhle to bude pořád. Pak přišla fatální chyba, ta jí hlavu nastartovala, už první třetinu dohrála aktivně, dala gól a po druhé třetině jsme tahli za kratší provaz. Tam jsme byli pod tlakem, nesmyslný vyloučení, v útočných pásmech faulujeme, takže problém asi je v hlavách hráčů, protože nebylo to o tom, že bychom měli špatný vstup do utkání a hrávali celý utkání špatně, ale bylo vidět, že 10 minut, že s tím soupeřem se dá hrát, ale musí být všechno srovnaný a bohužel dneska nebylo srovnaný od 10. minuty vůbec nic a ten výkon byl špatný. Kamil říká, že to je v hlavách hráčů, pracuješ s mladým týmem, může to mít souvislost s tím, že to je zrovna derby? Že to... Tak na některých hráčích jsem viděl, že prostě trošku ty atmosféře podlehly, ale 10 minut hráli výborně a pak úplně odešli. Tady přišla ta neskutečná chyba, jak jsme si to hodili sami na bránu a od té doby, jako když se zavřou za náma dveře a už jsme z nich nevylezli. Otázka na oba trenéry, 2830 lidí, co říkáte atmosféře? Tak atmosféra parádní, jako je běžný tady při derby na Vysočině, si myslím, že je radost pro ty kluky hrát a ještě větší radost je to derby vyhrát, ale ty kluci hráli od začátku dobře, kromě těch asi prvních 10 minut byla celý lepší a podali jsme velice dobrý výkon týmovej, každý prostě předváděl to, co měl a slavili jsme vítězství. Kamil? Tak diváků hodně, to je samozřejmě výborný, ale bohužel jsme jim nenabídli nic my, takže z toho o to větší to zklamání je. Samozřejmě, kdyby jsme hráli dobře, tak ta atmosféra byla třeba ještě lepší. Takhle jsme my ty lidi prakticky svým výkonem umlčeli a myslím si, že si to nezaslouží ty lidi, že hráči měli mít víc obětavosti v sobě a neskládat takové zbraně. Já děkuju. Děkuju. Další dotazy. Díky, pánové. Děkuju.